Čauec lidi, zdraví vás zase Kaktus a jsme tu dalšího videa. Zdravím všechny kaktusky a kaktusáky. A je to návod, jak si stáhnout Minecraftový animační program. Tak, otevřete si tuto stránku, kterou budete mít v popisu videa. A tak, tohle je ta stránka Minimator. A já vám to dám do popisu, tak si jedeme dolů, nebo jestli se mi to podaří dát tady do koutu někam. Tak a klikněte prostě na to se vám stáhne prostě tenhle program a musíte si to tam jenom na tom programu neuploadnout, prostě si to nasadit, jako extraktovat tak teď si ukážeme ten program Mine. Tak, otevřete si tenhle program a tady budete mít, tady si teď dáme třeba, tohle máme novou laminaci, dáme si sem charakter, si chceme, dáme si k tomu nějaký skin, browse, třeba tady si dáme třeba noče, tak máme tu noče. A jak udělat animaci? Tak, pustíme si do toho, dáme si sem, třeba sem, timeline a tady si s ním pohybujeme. Zapneme si rotation a tak máme, to dáme sem, tak a zase to pohybujeme sem. To dáme tak a teď ho mu pohybneme nohu, že začne chodit, tak i tohle tak tohle bude tak a teď si dáme a to si dáme position, to si natáhneme sem dopředu, tu nožičku, tu nohu si dáme tak, tuhle si dáme tak. Teď zase celé, tak, celé, tak a teď si to ukážem a dáme si to export as movie, dáme si yes, tady si to dáme na, třeba si to pojmenuje LoiQ, dáme si to na mízi, dáme si tam tak, se to ukládá. Uděláte to jít líp, ale já jsem to udělal jen tak na rychlost, tak promiňte, tady to je a tohle je tak pomalu, když tady slyšíte nějaké zvuky, je to můj brácha, mě tady otravuje. Ano, dáme si yes, si na to, tak vypne si všechno. A už se nám to otevřelo, tak. Jej, dala mácky, ale tak to by bylo pro dnešek všechno. V popisu budete mít odkaz URL, tak čusa.